Krásný večer všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer z kanálu Svět kosmonautiky už u 21. dílu pořadu Týden v kosmonautice. No a vy, kteří sledujete tenhle formát pravidelně, pro vás to nebude nic nového. Je to živě vysílaný formát, který vychází vždycky tak, že v neděli, dříve od 6 hodin, teď od 7, probíhá přímý přenos, který je určen pro podporovatele našeho YouTube kanálu na kanálu Hero Hero. To jsou oni a v té první polovině pořadu probíhá shrnutí důležitých událostí, které přinesl právě končící týden na poli kosmonautiky, přičemž dneska se budeme věnovat událostem 25. týdne roku 2024. Pro úplnost doplním, že se tedy jedná o období mezi 17. a 23. červnem. Uvidíte sami, že těch událostí se stalo opravdu hodně a pokud se všechno povede, tak budeme mít ještě jednu specialitku. Ale nebudu předbíhat zatím, uvidíme. Každopádně v té druhé části tam budu koukat do chatu a budu odpovídat na dotazy, které napíšete právě do chatu. Jakmile přímý přenos skončí, tak záznam, který se mi ukládá do počítače, zedituju, vystřihnu tu první část, kterou vyexportuju, a bude z toho volně dostupné video, aby se každý zájemce, bez ohledu na to, jestli je podporovatelem nebo není, k těm informacím dostal. Ta druhá část, tedy ty odpovědi na dotazy, budou právě pouze pro podporovatele, aby měli nějaký bonus za to, že každý měsíc posílají 5 euro. Tak, jako obvykle začneme souhrnem startů nebo pokusů o starty orbitálních raket. Skončil nám půst, protože odstartoval Falcon 9 na misi Starlink 9-1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignition. And lift off of Falcon 9, go SpaceX, go direct yourself. Vehicle switching downrange. Stage one chamber pressures are nominal. Jak můžete sami vidět, Falcon 9 odstartoval z rampy SLC 4E na Vandenbergově základně v Kalifornii. K tomu startu došlo 19. června v 5 hodin a 40 minut našeho času. Na palubě bylo 20 kusů družic Starlink, přičemž v 7 případech šlo o družice klasické, tak jak jste zvyklí na Starlinky, ale 13 zbývajících do těch 20, tak to byly družice, které jsou určeny k přímé komunikaci s mobilními telefony. Přičemž, jak jsme se dozvěděli, tak tyhle ty družice, které komunikují přímo s mobilními telefony, tak jsou o nějakých 100 kg těžší než ty klasické. Co se týče prvního stupně Falconu 9, tak ten byl použit po páté. Ještě jsem neřekl informaci, na jakou dráhu se letělo. Doručovací dráha se nacházela ve výšce 286 až 295 km a s rovníkem svírala úhel 53,16 stupně. My poskočíme dál, abychom se podívali na samotné přistání toho stupně. Jinak čekala na něj mořská plošina, of course I still love you, což asi nikoho nepřekvapí, protože právě to je plošina, která obsluhuje západní pobřeží USA. Je tam jediná, zatímco na východě při startech z Floridy jsou dvě plošiny, Just Read the Instructions a A Shortfall of Gravitas, tak západní starty nebo starty z Vandenbergu obsluhuje pouze of course I still love you. Tak, jak můžete vidět, úspěšné přistání prvního stupně a může se začít chystat na své šesté použití. Co je taková statistická zajímavost, tak je to, už jsem to trošku nakousnul, že tímto startem byl ukončen
10 dnů, 14 hodin a 42 minut trvající půst, ve kterém nestartovala žádná raketa na oběžnou dráhu. Což je událost, můžeme říct, už docela nezvyklá, protože hlavně SpaceX do toho šlape, jak to jenom jde, ale občas se prostě stane, že se nestartuje. Někdy kvůli technickým důvodům, jindy kvůli počasí a když se to sejde takhle na celém světě, nestává se to často, tak z toho pak je více než týdenní pauza. Proto taky v minulém díle týdne v kosmonautice nebyl žádný orbitální start, ale tenhle týden si to vynahradíme. Další orbitální start proběhl zanedlouho. To už se musíme ale vypravit nikoli do Spojených států, ale na Nový Zéland. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lift off. Raketa Electron, která patří americké společnosti Rocket Lab, odstartovala z kosmodromu Mahia na Novém Zélandu 20. června ve 20 hodin a 13 minut našeho času. Na palubě bylo 5 francouzských družic Kinéis, které v podstatě budou fungovat jako zárodek chystané družicové sítě. My se teď podíváme na úplný konec, do fáze, kdy už jsme na oběžné dráze, odkázání už pouze na animace a tady právě dochází k postupné separaci 5 vynášených družic Kinéis. Co se týče dalšího pokračování, tak v podstatě pro Rocket Lab tohle byl pouze začátek, protože celkově má s provozovatelem družic Kinéis domluvených 5 startů, tohle byl první z nich. Při každém bude vyneseno 5 družic. No, takže ve výsledku bude na oběžné dráze 25 kusů těchto družic, které mají sloužit takzvanému internetu věcí. Jinak možná jste zaznamenali, že firma Rocket Lab při tom přenosu několikrát zmiňovala, že se jedná o 50. start rakety Electron. To je ale pravda jenom na půl, abych tak řekl, protože záleží na tom, jak se na tu statistiku podíváme. Kdybychom byli striktní a říkali, že budeme počítat opravdu pouze starty raket Electron, tak se dopočítáme k tomu, že to byl 49. start. Abychom mohli mluvit o kulaté 50, tak bychom museli započítat i jeden start suborbitální rakety HASTE, která je odvozena od Electronu, ano, je mu hodně podobná, ale neletí na oběžnou dráhu a ani se nejmenuje Electron, má prostě označení HASTE. To znamená, společnost Rocket Lab se rozhodla, že využije této statistiky a sloučí jak HASTE, tak Electron dohromady. Proto vychází těch už zmíněných 50 startů. Byť samotný Electron letěl zatím v uvozovkách pouze 49krát. Další start to už je zase SpaceX a zase nás bude čekat start z Floridy pro změnu, protože ten předtím byl z Vandenbergovy základny v Kalifornii. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition. And lift off. Go SpaceX, go Astro 1P. K tomuto startu došlo 20. června ve 23 hodin a 35 minut našeho času. Falcon 9 startoval z rampy SLC 40 na Cape Canaveral Space Force Station.
Co se týče nákladu, tak tím byla 5 tun vážící telekomunikační družice Astra 1P. Někdy se můžete setkat také s označením SES-24. V obou případech je to jedna a ta samá družice. Ten druhý název SES-24 nám říká, že provozovatelem bude společnost SES, která sídlí v Lucembursku a je to v podstatě celosvětový gigant na poli telekomunikačních družic. My se teď podíváme na přistání prvního stupně. Ten byl použit po 9. a čekala na ní mořská plošina Just Read the Instructions. Co se týče družice Astra 1P, tak ona byla doručena na dráhu přechodovou ke dráze geostacionární, takovou tu eliptickou dráhu, ze které se pak vlastními motory jontovými přesune na finální pracovní geostacionární oběžnou dráhu. Jenomže jontové motory jsou sice účinné, ale slabé a proto jej to bude trvat několik měsíců. Tady se můžete podívat na záběry, které zachycují závěrečnou fázi příprav, když družice opouštěla výrobní halu společnosti Thales Alenia Space a vydala se na cestu do Spojených států. Družice Astra 1P se usadí nad rovníkem na geostacionární dráze 36 000 km vysoko na pozici 19,2 stupně východně. Tam bude sdílet svou pozici s dalšími družicemi Astra, které svým signálem pokrývají Evropu. No a konkrétně Astra 1P bude poskytovat televizní a datové služby a především pro oblast Francie, Německa a Španělska. Ale třeba to chytnou i ostatní. Tak pomaličku, polehoučku se nám blíží překvapení a já si myslím, že už možná bude čas, protože my máme teď 19 hodin a 12 minut a já si teď dovolím přeskočit, my se k tomu čínskému startu vrátíme, ale zrovna teď se chystá jeden start. Nevymýšlím si, skutečně máme možnost vůbec poprvé v historii pořadu Týden v kosmonautice mít možnost sledovat naživo start orbitální rakety a je to Falcon 9, který má vyrazit za 2,5 minuty na misi Starlink 10-2. Myslím si, že podíváme se na start, potom se budeme věnovat čínskému startu a nakonec se vrátíme a snad stihneme přistání prvního stupně Falconu 9. Připomínám, tohle už je naživo. Přeskočili jsme zatím čínský start, k němu se vrátíme. Říkal jsem si, že v určitých případech se vyplatí dělat výjimky. A i když se snažím v rámci těchto shrnutí postupovat chronologicky, z hlediska startu alespoň, tak jsem si říkal, že když máme možnost vidět naživo start orbitální rakety, tak by byla škoda toho nevyužít a dostat se k tomu až zpětně. Každopádně, mise Starlink 10-2, na palubě bychom našli 22 kusů družic Starlink druhé generace Mini. No a co se týče cílové oběžné dráhy, tak ta by měla být ve výšce 264 až 278 kilometrů. Dráha bude vůči rovníku skloněna o 53,16 stupně. Do startu zbývá ještě minuta, to znamená, že máme ještě chvilku čas. Tak si můžeme říct, že první stupeň, který obslouží tuto misi, tak pro něj to bude už 11. start. A čeká na něj už mořská plošina a shortfall of gravitas. Za chvilku by měl dát ředitel letu souhlas ke startu. Go for launch. Výborně, zatím nám teda štěstí hraje do karet. Vypadá to, že startu nestojí nic v cestě a jak raketa, tak náklad, rampa, střelecký sektor, počasí, všechno vypadá dobře. A tak se pojďme podívat, jestli opravdu dojde ke startu Falconu 9 na misi Starlink 10-2. 15 seconds.
T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ignition, engine full power, and liftoff. Go Starlink, go Falcon. Vehicles pitching downrange. Chamber pressures are nominal. Překvapení se podařilo. Je 23. června a v 19 hodin a 15 minut našeho času odstartoval Falcon 9 na misi Starlink 10-2. A my se k téhle misi vrátíme za pár minut, až se bude schylovat k přistání prvního stupně na mořské plošině A Shortfall of Gravitas. Zatím to vyplníme povídáním o velmi zajímavém čínském startu, protože většinou čínské starty nebývají až tak zajímavé. No, teď jsem to možná řekl až moc drsně, ale bývají špatně vizuálně pokryté, tady máme pouze tento záznam, ale ten náklad, který byl dopraven na oběžnou dráhu, tak si zaslouží pozornost. Jsem říkal, že tohle je jediný záběr, který jsme ze startu dostali, není to pravda, pak jsem si ještě uvědomil, že je záběr ještě z jedné strany, myslím, že ten jsem použil v dnešních vesmírných zprávách. Každopádně, startovalo se tedy 22. června v 9 hodin našeho času, raketa Dlouhý pochod 2C vzlétla z kosmodromu Sichang. No a na oběžnou dráhu se dostala observatoř SVOM, která je společným projektem francouzské a čínské kosmické agentury. Tady ji můžete vidět během stavby, no a zde ještě v představách umělce. Je to observatoř, která se zaměřuje na vysoké energie, pozoruje především, zaměřuje se na gamma záblesky a tady vidíte přístroj, který je v podstatě srdcem celého dalekohledu, je to, nebo celé observatoře, dalekohled Eclairs, který umožňuje detekovat gamma záblesky. Gamma záblesky jsou vůbec nejenergetičtější jevy, ke kterým ve vesmíru dochází. No a zatím ještě nejsou tak úplně vědci prozkoumané. Mimochodem, vzpomeňte si na slovenskou družici GRB Alpha, takový ten malý CubeSat, ten také právě se zaměřuje na tyhle gamma záblesky GRB, Gamma Ray Burst, anglicky, proto GRB. No a mimochodem předbíhám, ale při premiéře Ariane 6 bude startovat jeho nástupce, družice GRB Beta, další slovenská družice. Každopádně, vraťme se teď zpátky k observatoři SVOM. Tenhle teleskop má hodně široké zorné pole, skoro 90x90 stupňů, no a široký energetický rozptyl od 40 do 250 kiloelektronvoltů. Je vybaven více než 6000 kadmium telluridovými detektory, které mají prakticky v reálném čase zachytávat gamma záblesky. Pokud se všechno podaří, tak přichází ke slovu tento krasavec s mnohem užším zorným polem, který se na ně může zaměřit. Jsou tam i další přístroje, třeba detektory GRD, které se zaměřují spíše na měření spektra toho gamma záření. No a na palubě máme také tenhle teleskop, který se zaměřuje na optické snímkování a je vybaven dvojicí kamer. Pokud se všechno podaří, tak teleskop SVOM by měl na oběžné dráze okolo Země ve výšce okolo 630 kilometrů pracovat po dobu nějakých 3 let, přičemž
Pokud bude všechno v pořádku a budou peníze na jeho provoz, tak není problém prodloužit jeho životnost na 5 let, o což samozřejmě budou vědci usilovat. Není to úplně obvyklé, abychom viděli startovat teleskop čínsko-francouzský, ale jak vidíte sami, i taková situace může nastat. Jenomže není všechno úplně ideální, ještě teda krátká zpráva ohledně sekundárního nákladu, který byl vynesený při tomto startu. Byla tam i družice Catch 1, která by měla testovat nové technologie, jak píše právě Michal Václavík z České kosmické kanceláře. To, na co jsem ale nahrával trošičku, že ne všechno při tomhle startu je ideální, tak to se týká tohle videa. Jak asi sami dobře víte, tak ty staré čínské kosmodromy hodně doplácejí na to, že byly postaveny na hodně nedostupných místech ve vnitrozemí. V době studené války tehdy se neuvažovalo o tom, že to budou kosmodromy, ale raketové střelnice. Právě proto, aby v případě studené války, že by vypukla, stala se z ní horká válka, tak aby byly nepřítelem co nejhůře zasažitelné, aby nebyly blízko hranic. No jo, jenomže problém je, že od té doby se z těchto základen staly kosmodromy, létá se odtud na oběžnou dráhu a ty obce a města kolem se od té doby rozrostly. To znamená, že bohužel dochází k tomu, že vyhořelé stupně raket dopadají buď to přímo do obydlených oblastí, anebo alespoň do jejich těsné blízkosti. V tomto případě se nikomu naštěstí nic nestalo a ten nějakých 25 metrů dlouhý první stupeň rakety, dlouhý pochod 2C, dopadl do alespoň v rámci možností bezpečné vzdálenosti. Ale samozřejmě není to něco, co by bylo normální. Teda takhle, u čínských kosmodromů těch starých to bohužel normální je, ale nemělo by to být normální. Zase na druhou stranu Čína už používá nový kosmodrom Hainan na ostrově, teda kosmodrom Wenchang na ostrově Hainan, a odtud vedou všechny střelecké sektory nad moře, takže tam něco takového nehrozí. Asi jste si všimli barvy toho kouře, která nevypadá úplně zdravě, tu způsobuje okysličovadlo, oxid dusičitý, no a jako palivo se tady používá nesymetrický dimetylhydrazin, což není úplně optimální sloučenina, abych tak řekl. Tak, my poskočíme dál, protože zatímco my jsme si ukazovali čínský start dlouhého pochodu 2C, tak proběhla separace prvního a druhého stupně Falconu 9. Vracíme se tedy k misi Starlink 10-2, která odstartovala před nějakými 8 minutami. No a za pár desítek sekund už budeme svědky toho, že se první stupeň pokusí o přistání na mořské plošině a shortfall of gravitas. Právě začal přistávací zážeh. Vidíte sami, že roštová kormidla pracují a nějakých 40 metrů vysoký stupeň se snaží zamířit právě na přistávací plošinu. Nohy už jsou vyklopené a přistál, no já bych řekl, skoro na střed. Gratulace! Gratulace do SpaceX! Tak jsem moc rád, že jsme měli možnost si takhle během přímého přenosu z týdne v kosmonautice užít přímý přenos ze startu rakety a podle všeho ten start bude úspěšný, protože v tuhle chvíli horní stupeň čeká vypnutí motoru, už to vypadá, že motor na horním stupni zhasnul, no a to znamená, že SpaceX bude ukončovat svůj přenos. Tak, my se přesuneme dál, protože jak já s oblibou říkám, nejen orbitálními starty živ je člověk a dostáváme se do České republiky. Protože 20. června se v budově Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky v Praze konala tisková konference, na které byli třeba zástupci vlády, ale kromě toho tam byli i zástupci českých firem, které se zaměřují na kosmonautiku, zástupci akademické sféry, zástupci různých science center, hvězdáren, planetárií a byl tam i Aleš Svoboda, což je český stíhací pilot, který létá na Gripenu a v roce 2022 byl vybrán do oddílu evropských astronautů, tedy do toho záložního oddílu.
Byl tam i Vladimír Remek, byli tam zástupci různých médií, já jsem tam byl teda taky. A co je důležité, tak bylo oznámeno, že je zde plán dostat do 5 let Čecha na oběžnou dráhu. Přičemž nemá to být výlet, to musím zdůraznit, klidně několikrát to potrhnout a dát za to 10 vykřičníků. Nebude to výlet, on tam nepoletí na dovolenou. Celá ta mise je součástí představené strategie, která se jmenuje Česká cesta do vesmíru a má se zaměřit na podporu českého kosmického průmyslu. Do 5 let má dojít k navýšení českého příspěvku do Evropské kosmické agentury z 1,6 na 2 miliardy korun. Stejně tak se má zvýšit i příspěvek České republiky na vědu jako takovou. Cílem České cesty do vesmíru je jednak rozvinout ještě více českou vědu, českou techniku, české firmy, aby byly více konkurenceschopné v celosvětové konkurenci. Zároveň investovat do projektů, které mají vysokou přidanou hodnotu a tím pádem pomoci české ekonomice, aby jsme nebyli, jak se říká, jenom montovna. Abychom skutečně vyráběli hardware, který za to stojí a který pomůže české ekonomice. Ne, nadarmo se říká, že každý dolar, euro, koruna investované do kosmických technologií, tak se 3 až 8násobně vrací do ekonomiky toho státu. Co je důležité, je to, že nejde jenom o podporu vědy a techniky, ale i o podporu vzdělávání. Protože když třeba letěl Vladimír Remek na svou historickou misi, tak tehdy inspiroval obrovské množství mladých lidí k zájmu o technické a přírodní obory. Dodneška spousta lidí, se kterými se bavím a ptám se jich třeba, co bylo takovým impulzem, že jste se rozhodli věnovat právě technice, vědě, astronomii, tak spousta jich odpovídá let Vladimíra Remka. Samozřejmě záleží na jejich věku, ale úplně stejný přínos by měl český kosmonaut pro současnou generaci. A asi nemusím dlouho hovořit o tom, jak je na tom technické vzdělávání v České republice, že potřebuje zlepšit. Příklady táhnou. Pokud z oběžné dráhy zazní čeština, budou na to čeští studenti reagovat úplně jinak, než když tam bude mluvit někdo anglicky, francouzsky, jakkoliv jinak. Stejně tak, když ten kosmonaut poté bude objíždět školy, bude navštěvovat ty studenty, bude s nimi pořádat besedy, tak je to obrovský popularizační potenciál. Je tam ale přínos i pro tu samotnou vědu, protože když dostaneme kosmonauta na oběžnou dráhu, tak bude provádět experimenty pro české akademické instituce, pro české firmy. Samozřejmě někdo může namítnout, že to může udělat i jiný kosmonaut. Máte pravdu, ale je potřeba dodat, že ti kosmonauti primárně dělají práci pro své vlastní státy. To znamená, Němec dělá německé experimenty a potom dělá taky evropské experimenty. To znamená, že čeští vědci se mohou ucházet o to, aby ten jejich experiment se dostal do toho slosovacího osudí, ze kterého se v vozovkách vylosují experimenty, které se budou provádět. Přeháním samozřejmě, protože vyhodnocuje to komise na základě toho, co je potřeba studovat. Jenomže tam čelíte konkurenci ze všech členských států Evropské kosmické agentury. Ty experimenty se třeba někdy provedou, ale je tam obrovský přetlak. Dostane se na ně až později. Ale pokud by letěl Čech, tak by právě české experimenty měly prioritu. A bylo by možné o několik let ten vývoj urychlit. Stejně tak si myslím, že by mělo zaznít, že ty experimenty, které by se prováděly, tak by významně pomohly právě českým akademickým institucím a českým firmám. Protože na ISS je obrovský převis vědeckého zájmu. Kdyby nešlo o peníze, ale skutečně jenom o to, co by vědecká obec uživila, tak by mohly existovat 3 mezinárodní kosmické stanice a na všech by bylo co dělat. To znamená, berme českou cestu do vesmíru jako možnost se posunout dál.
to... A trošku jsme čekali, že tam bude řečeno, že bude oznámeno tehdy a tehdy, Aleš Svoboda poletí. To tam nezaznělo, ale bylo řečeno, že už je rozhodnuto o tom, že letos na podzim podstoupí první dvouměsíční výcvik v Kolíně nad Rýnem, kde má Evropská kosmická agentura své středisko přípravy kosmonautů. Další důležitá věc, aby tam měl co dělat, tak na tom už se taky pracuje. Proběhla taková výzva ministerstva dopravy směrem k soukromým firmám, aby předložili návrhy, co by český kosmonaut mohl dělat na mezinárodní kosmické stanici. Aby to nebyl let jenom proto, že si odfajfkujeme, máme kosmonauta. Tak to nikdo nechce samozřejmě, ono to má stát minimálně 1,5 miliardy, takže ať se to využije. Přišlo 66 návrhů na vědecké experimenty od českých firem a českých akademických pracovišť. Pro lepší představu, to je zhruba stejné množství, jaké poslali Poláci, kteří mají 3,5× více obyvatel. To znamená, že ta chuť soukromých firem a akademických institucí v České republice po vědeckém výzkumu je. Teď jde jenom o to, to všechno poskládat dohromady. Musím taky poznamenat, že ten program není nastavený tak, že všechno stojí a padá s letem kosmonauta a jakmile ho vyšleme na oběžnou dráhu, tak je konec. A potom je prázdno. Ne. Ono, ta podpora techniky a vědy, vývoje, přirozeně jde ruku v ruce s letem kosmonauta, i kdyby Aleš Svoboda nakonec třeba neletěl. Takže berme to jako obrovskou příležitost nejenom pro českou ekonomiku, ale i pro české vzdělávání. Protože bylo tam třeba zmíněno první takové pracovní nápady, co by třeba mohlo obnášet to zapojení školáků. Můžou třeba vymýšlet název té mise, mohou kreslit logo té mise. To všechno jsou možnosti, jak veřejnost do toho zapojit. Cílem je, aby to nebyl let pouze Aleše Svobody, ale aby se do toho mohla nějakým způsobem zapojit i široká veřejnost. To znamená obrovský popularizační potenciál celkově pro vědu, techniku, kosmonautiku, přírodní a technické obory a já se nemůžu dočkat a věřím, že do těch 5 let, jak bylo avizováno, tak Aleš Svoboda skutečně poletí. Ano, uznávám, věnoval jsem se tomu docela dlouho v rámci týdne v kosmonautice, ale přece jenom říkal jsem si, že je to důležitá událost, která si zaslouží opravdu podrobně probrat, protože mezi lidmi kolem toho kolu je spousta nejasností, spousta lidí si myslí, že je to jenom nějaký výlet bezdůvodný a tak dále. Takže skutečně považoval jsem za důležité vysvětlit všechny ty drobné niance. Tak, zpátky z České republiky, nejenom na oběžnou dráhu Země, ale dál, až k měsíci, protože čínská sonda Chang'e 6 opustila oběžnou dráhu měsíce, k tomu došlo 20. června, večer našeho času, nebo odpoledne našeho času, jak píše Michal Václavík, v 17 hodin našeho času. Sonda Chang'e 6 se vzorky, které předtím byly odebrány na odvrácené straně měsíce v kráteru Apollo, vyrazila z oběžné dráhy měsíce směrem k Zemi a pokud se nic nepokazí, tak 25. června ráno našeho času dojde k přistání v Číně. Poté budou ty vzorky okamžitě přetransportovány, nebo respektive to pouzdro se vzorky přetransportováno do střediska, kde bude postupně otevřeno a bude určeno, kolik těch vzorků vlastně dorazilo na Zemi. Říká se, že když to půjde všechno dobře, tak by to mohlo být až okolo 2 kg. No jak se mi můžete vidět, tady je trajektorie, kterou to pouzdro bude mít. To znamená, bude to takové dvojité zanoření, které snižuje namáhání tepelného štítu, snižuje se tím také přetížení, které působí na konstrukci i na vzorky a celkově se to namáhání rozkládá do delšího časového úseku. Další zpráva od Michala Václavíka. Slovinsko se stane v lednu 2025 23. členem nebo členským státem Evropské kosmické agentury. No a
Můžete si říct, 23. členský stát, to už nikoho nepřekvapí, ale, jak píše Michal, je tady prvenství, že Slovinsko bude prvním zástupcem z těch v Evropské kosmické agentuře z nástupnických států po bývalé Jugoslávii. Takže, jak sami vidíte, Evropská kosmická agentura se rozrůstá a časem přibudou i další státy. Míříme opět do Číny, protože tam došlo k zajímavé události. Tohle video se objevilo až během dneška, takže skoro na poslední chvíli jsem ho zařazoval do videa. Díváme se tady na závěrečnou fázi přistání technologického demonstrátoru. Můžeme říct, že je to něco, jako měla SpaceX Grasshopper pro učení se motorického přistávání prvních stupňů raket Falcon, jen s tím rozdílem, že tohle je takový, řekl bych, Grasshopper na steroidech. On totiž vyletěl do výšky 12,5 kilometrů, což je úctyhodné. Pro představu, to je výška, do které létaly třeba Starship SN8 až SN15. Ty, které ještě neletěly na Super Heavy, ty měly výšku většinou 10 až 12,5 kilometrů. Takže Čína jede, a tady jsou ještě fotografie, jednak teda z práce motorů, tady z přistání, ale máme možnost se podívat i na detaily toho stroje. A jak sami můžete vidět, Čína do toho docela šlapé. Mimochodem, tohle zařízení je vybaveno třemi raketovými motory, které spalují kapalný kyslík a kapalný metan. K tomu letu podle všeho došlo v průběhu dneška. Z Číny rovnou do Indie, protože indická kosmická agentura se pochlubila krásnými fotkami z přistání jejich experimentálního stroje, který by měl vyšlapat cestu ke znovu použitelnému kosmickému, můžeme říct, raketoplánu RLV. No a tohle jsou fotky ze třetího a posledního experimentálního přistání. To znamená, že fáze, kdy se testovalo přistávání tohoto stroje, tak je ukončena a může začít fáze další, při které už by se ten stroj měl dostat na oběžnou dráhu. Takže vidíte sami, stroj byl schozen z vrtulníku u základny Chitradurga a poté pomocí vlastního manévrování dokázal doletět na runway. Předpokládám, že se budete chtít zeptat, co je to za kouř za ním. Přiznám se, že nevím, protože u těch předešlých pokusů o přistání tam nic takového nebylo. Možná to souvisí s tím, co indická kosmická agentura ISRO uvedla na sociálních sítích, a sice, že to přistání se povedlo i navzdory složitým podmínkám. Takže kdo ví, třeba tam došlo k simulaci nějakých technických problémů. Každopádně něco podobného jsme zatím u těch předchozích dvou pokusů o přistání neviděli. Možná se časem dozvíme, co to bylo. Každopádně v době, kdy tenhle ten přímý přenos vznikal, tak se ke mně ta informace zatím nedostala. Osobně mi to teda nepřipadá, že by tam něco hořelo, spíš to vypadá jako nějaká barva, taková ta signální, kterou třeba mají letadla, která letí ve formaci a vytváří na obloze nějaké ornamenty, protože hlavně ten závěr, tam to prostě vypadalo skutečně jako nějaká signální barva. Takže kdo ví, možná to jenom souviselo s tím, aby byla dobře vidět dráha, po které ten stroj letěl, těžko říct. Opravdu vařím z vody a nechci se moc pouštět do spekulací. Tak, kosmická loď Starliner od Boeingu. A ne, už to začíná být skoro nekonečný příběh. Návrat Starlineru od ISS byl opět odložen. Teď už na neurčito, protože na ISS proběhnou dva výstupy do volného kosmického prostoru. Jeden z nich bude, myslím, že 24. června a druhý 2. července. Přičemž Starliner se má vracet až po tom druhém. To znamená, že Starliner se na Zemi vrátí v červenci. Termín zatím neznáme, má to být oznámeno. Proč se Starliner nevrací? NASA
a Boeing uvádějí takové obecné formulace, jakože pozemní týmy chtějí lépe porozumět chování pohonného systému na servisním modulu. Protože bavili jsme se o tom i v minulém díle, kdy se Starliner připojil, nebo respektive to už není minulý díl, to už je skoro předminulý. Byly tam problémy během závěrečného přibližování lodi k Mezinárodní kosmické stanici. Několik trysek na servisním modulu vypovědělo službu a nakonec se musel ten systém znovu restartovat, v podstatě testovat trysku po trysce, manuálně rozchodit. Zatím, dokud je Starliner u ISS, je všechno v pořádku. NASA a Boeing zdůrazňují, že pokud by na ISS došlo k mimořádné situaci, která by vyžadovala evakuaci stanice, tak Starliner by toho byl schopen. To znamená, není to z obav o bezpečnost té kosmické lodi. Já mám teorii, kterou ale nemůžu žádným způsobem potvrdit, proto ji prosím berte s určitou rezervou. Problémy s motory jsou na orientačních tryskách, které se nachází na servisním modulu. A asi už tušíte, kam mířím. Až Starliner odletí od ISS a bude mít za úkol se vrátit na Zemi, tak dojde k oddělení návratové kabiny od servisního modulu. Kabina má tepelný štít, má padáky, má systémy pro přežití průchodu atmosférou. Servisní modul nic takového nemá. Zatímco návratová kabina se dvěma astronauty má přistát na pevnině v Novém Mexiku, na padácích, tak servisní modul schoří v atmosféře. Tak to má prostě probíhat, stejně to dělá i SpaceX u kosmických lodí Crew Dragon, nebo i Sojuzy to tak dělají. Vrací se pouze návratová kabina, ve které jsou astronauti. No jo, jenomže v tu chvíli vám schoří v atmosféře servisní modul, který měl nějaké problémy. Vy se k tomu hardwareu nemáte možnost žádným způsobem dostat. Proto si myslím, že NASA a Boeing chtějí využít toho času, kdy je loď připojena k ISS, nic ji až tak netlačí, nemusí se moc spěchat, aby se mohl ten pohonný systém co nejvíce otestovat. Aby se nazbíraly údaje, které pomohou vyhodnotit, kde je problém, aby se pak pozemní kontrola mohla podívat na ty už dokončené servisní moduly pro další kosmické lodě Starliner, které budou startovat časem, aby se tenhle problém už neopakoval. To znamená, já si myslím, že nejsou na místě nějaké obavy o bezpečnost posádky, zatím žádný problém, který Starliner potkal, neohrožoval posádku. To znamená, jsou scestné zatím takové ty úvahy, jestli se Barry Wilmore a Sunita Williams budou muset vracet v Crew Dragonu, nebo jestli se vrátí v Sojuzu, to je předčasné. Zatím nic takového není na stole, oba dva se mají vracet ve Starlineru, ve kterém přiletěli. Připomínám, NASA zdůrazňuje, že pokud by bylo potřeba evakuovat stanici, tak ta kosmická loď Starliner je toho schopná. Barry Wilmore a Sunita Williams by do Starlineru nastoupili a odletěli by od ISS, pokud by stanici potkala nějaká mimořádná závada, třeba srážka s kosmickou tříští, požár nebo únik nějakého třeba čpavku a tak podobně do útrop stanice. Je to velmi nepravděpodobné, ale může se to stát. Ale pokud by k tomu došlo, Starliner poslouží jako záchranná loď. To znamená, není to z důvodu obav o bezpečnost posádky. Vidím za tím technické důvody, využijeme ten čas, dokud je Starliner u ISS a prozkoumejme, kde je ten problém, aby se už nemohl opakovat. No a další příspěvek na první pohled se netýká Starlineru, ale jenom na první pohled. Mimochodem musím říct teda, kdybyste chtěli někoho, kdo opravdu dobře fotí, sledovat na Mezinárodní kosmické stanici, tak Matthew Dominik se ukazuje jako velmi dobrý fotograf. Prokázal to mimochodem už u té první fotky, kde jsme se dívali na Starliner. Ten byl focený z kosmické lodi Crew Dragon. No a tohle je obrácená perspektiva. Tohle je foceno z okénka, které je na Starlineru a díváme se nahoru na připojený Crew Dragon. A
právě z jednoho z těchto okýnek byla pořízena ta předešlá fotografie. Takže krásně se nám to doplňuje. Mimochodem, co se týče Crew Dragonu, tam je všechno v pořádku, žádný problém, ale říkal jsem si, že o tuhle fotku vás nemůžu ochudit a opravdu vřele doporučuji sledovat Matthew Dominika, protože ty fotky, které tady sdílí, tak skutečně stojí za to. Třeba tady, tomu se říká, myslím, rudí skřítkové, takové ty nadoblačné blesky, tohle vyfotit není úplně jednoduché, takže pokud jste na Twitteru, tak vřele doporučuji sledovat třeba tady ruská sekce s kosmickou lodí Soyuz a v pozadí Apeninský poloostrov. Tenhle člověk prostě umí fotit, takže vřele doporučuji Matthew Dominika sledovat na Twitteru. Evropská kosmická agentura oznámila další důležitý milník ve vývoji rakety Ariane 6. Ta byla sestavená, poslední článek byl aerodynamický kryt, který byl usazen na vrchol, už tam má všech 17 nákladů, včetně slovenské družice GRB Beta. No a došlo ke zkoušce, která se jmenuje dvojité VDR. Fanoušci SpaceX tady už vědí, odkud vítr fouká, je to komplexní simulace předstartovních činností. To znamená, obslužná věž, ve které byla ta raketa sestavena, se odsunula o 120 metrů dozadu, raketa prošla kompletní fází předstartovních zkoušek, včetně plnění nádrží, a ten virtuální odpočet dospěl až do času několika sekund před zážehem motorů. V tu chvíli samozřejmě se odpočet zastavil plánovaně, protože tehdy se ještě nemělo startovat, ale tahle zkouška měla prověřit, jestli je Ariane 6 připravena na svůj premiérový start. Ukázalo se, že ano, a proto všechno směřuje k tomu, že premiérový let Ariane 6 proběhne 9. července. Konkrétní termín si myslím, že zatím ještě oznámený nebyl, ale tahle zkouška, ke které došlo 20. června, tak velmi významně posunula Ariane 6 k prvnímu letu. Co se týče raket, tak u tohohle tématu ještě zůstaneme. Firma Blue Origin se pochlubila touhle fotografií raketového motoru BE-7, který spaluje kapalný kyslík a kapalný vodík, a firma Blue Origin jej chce používat na svých lunárních landrech pro program Artemis. Protože pro Artemis 3 a 4 už NASA si domluvila upravenou Starship jako pilotovaný lunární lander, ale minimálně pro misi Artemis 5 a pravděpodobně i pro nějaké další by měl posloužit právě lander od Blue Origin. No a tady vidíme právě model nebo exemplář, který bude využit ke zkouškám, ke statickým zážehům, takže uvidíme, jak si povede. Každopádně je dobře, že vidíme nějaký hardware. No a další člověk, kterého vám vřele doporučuji sledovat na Twitteru, tak je Tory Bruno, což je ředitel společnosti United Launch Alliance. A ten se pochlubil těmito dvěma fotografiemi, které byly pořízeny na Vandenbergově základně, kde se nachází startovní rampa SLC-3, která v současné době leží ladem, ale už je tam čilý stavební ruch, všechno se tam připravuje na to, aby se z téhle rampy mohlo opět startovat, konkrétně aby tahle rampa mohla odbavit starty raket Vulkan. Zatím to vypadá, že by hotovo mohlo být na přelomu let 24-25, to znamená v prvním čtvrtletí příštího roku by odsud mohl odstartovat první Vulkan. Uvidíme, jak se zadaří. No a poslední příspěvek, který tady mám, je spíš taková pozvánka na další týden v kosmonautice, protože tady vidíme ukládání družice GOESU, což je meteorologická družice, určená pro geostacionární oběžnou dráhu, do aerodynamického krytu rakety Falcon Heavy. Ten start je zatím plánován na 25. června večer, řekněme, tady už bych neměl říkat večer, to už je spíše noc, protože pokud si dobře pamatuju, tak ten start je naplánovaný na 23.16 našeho času, to znamená Falcon Heavy opět uvidíme startovat a pokud se všechno podaří, tak centrální stupeň teda bude zahozený, ale ty boční se pokusí přistát na
betonových plochách LZ-1 a LZ-2. Jo, vlastně tady je, já jsem nemusel ani si vzpomínat na ten čas, tady je uvedeno, že to bude opravdu ve 23.16 našeho času. Tak jo. Já si myslím, že shrnutí týdne máme za sebou, trvalo to zase 50 minut, já jsem se rozkecal hlavně u té české cesty do vesmíru, ale považuji to za velmi důležité a myslím si, že se máme na co těšit, pokud se to skutečně bude realizovat. Každopádně vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali. No a samozřejmě vy, kteří se díváte na přímý přenos, podporovatelé na Hero Hero, tak my ještě nekončíme, my budeme pokračovat odpověďmi na dotazy, které napíšete do chatu, ale z diváky, kteří se dívají na veřejně dostupnou verzi videa, tak poděkuju za sledování, no a budu se těšit u nějakého dalšího dílu. Připomínám, že další týden v kosmonautice vyjde 30. června, to znamená, bude to poslední den v červnu, no a zároveň taky poslední den v prvním pololetí roku 2024. Tak jo, ještě jednou moc díky, že jste tu byli a u nějakého dalšího videa zase naslyšenou.